fun's been really good here. We've had a lot of fun just sort of again. Užíváme si tady společné tréninky. Zkoušíme Zolek dostat to nejlepší, hodně se věnujeme detailům hry. Chci, aby se to hráčkám dostalo pod kůži, na každém tréninku dělají pokroky. Já si myslím, že atmosféra je dobrá, ještě nám to, nebo mě osobně to nepřipadá, že bychom měli před mistrovství světa. Samozřejmě nálada dobrá, trošku vlastně komunikace, stížené podmínky na ledě smohou, ale myslím si, že to je jenom pro nás dobře a budeme připraveni na to mistrovství. České hokejistky i loni odehrály světový šampionát v létě, zkušenosti se tedy hodí. Samozřejmě je to těžší se připravovat na ledě, jelikož pomalu všude se rozpouští ledy, ale příprava byla a uvidíme, jak jsme na tom. No. Tak máme tady super zázemí, vlastně ledy, sucha, sluníčko nám krásně souší výstroj a Kaufland se o nás stará s stravou, takže myslím si, že všechno máme na pohodu. Co se týká hry, soustředíme se na všechno, od každého trochu. Věnujeme se jak ofenzívě, tak defenzívě. Snažíme se získávat sebevědomí v zakončení, učíme hráčky, že scoring není jen o střelci, ale i ostatních na ledě. A když nejsme na puku, okamžitě musíme přejít do defenzívy, pracujeme na obou stranách hřiště. Kanadská trenérka Carla McLeodová převzala tým po Tomáši Pacinovi a přinesla spoustu nových impulzů. Tak víc je to nasazované vlastně hráčem před bránou, všechno jde do brány. Hodně musíme pracovat na komunikaci, vlastně to nám trošku zadrhává, ale jinak všechno je převážně vlastně do brány a takový volný styl. No. Do nominace na světový šampionát žen se dostala i teprve 16-letá Adela Šapovalivová, která má letos za sebou vydařené mistrovství světa hráček do 18 let. Současnou trenérku právě na něm zaujala. Tak jsem strašně šťastná, že jsem dostala tu příležitost tady s holkama bejt a vůbec jsem to nečekala, když zavolal pan trenér 18 tátovi, tak jsme byli všichni překvapení, ale šťastní a hned nám trenér domluvil ledy, abych byla připravena a jsem za to moc ráda. Holky mě přijali krásně, hezky se o mě starají, jak jsem nejmladší a je to určitě rozdíl v rychlosti, je to i jiný styl, ale je to opravdu, hodně mi to dá. Světový šampionát žen začne v Dánsku 25. srpna. Češky budou v nižší výkonnostní skupině B, kde vyzvou kromě Německa a Švédska ještě Maďarsko a domácí Dánsko. Plány pro nejbližší dny jsou jasné. Kdo se přesunou do Dánska, chceme se tam vytvořit dobré prostředí v hale i na hotelu, abychom se dobře naladili. Formu otestujeme v přípravném zápase a budeme chtít hrát svůj styl hokeje. Hlavní cílem je se dostat do té skupiny A. A pokud se nám povede dosáhnout to trošku výš, tak budu jenom za to ráda. Věřím, že s holkama na to máme, aby jsme udělali nějaký úspěch. Bylo by to super, kdyby se nám povedla ta medaile a dáme do toho všechno, aby se to povedlo. Adelu Šapovalivovou určitě svými výkony na světovém šampionátu 20 motivuje také její bratr Matyáš. Ten gólem přispěl k postupu do semifinále. Vždycky pro mě byl vzorem a jsem ráda, že se mu povedlo. Jsem moc ráda, že ten celý zápas se tomu týmu povedl a doufám, že jim to tam cinkne a přivezou nějakou medaili domů. Čau kluci, chtěli bychom vám popřát hodně štěstí do boju o medaile. Brácha, makej a nečum, ať se daří.